To je udělaný to, ne, že máš dostat tu scoutku přesně na tohle stunefu prostě. Hele, to nevím. Oni tady běhají vojdový, jo, ta scoutka je arková, takže... Ne, jako to, no tak to si můžeš předělat, že jo? No, můžeš. To je to nejmenší. Ale... Počkej, scoutka arková, jakože ty máš primární, wow. Ne, to je sekundárka. Jo, tak to si můžeš změnit, že jo, ale můžeš. Ale že ono ti to jakoby připravuje na ten další tu, jo, kud třeba si ono na si posun vzadu, tak si ty scoutky asi, tak asi na to nejlepší. Tak jo, já si beru levo teda. Já teda doplču. A dřevěný ruce ne, jak to klape, ty vole. Vidím tam, vidím kalich. Co kery? Nebo sluníčko. Kalik. Sluníčko. Vidím sekery. Vidím. Cože? Nevím, co se stalo. Hej, co se stalo? Nevím. A nejlepší byl Skyl. Ty vole, tebe to přestalo cucávat. Já to vyhodil a pak jsem si sedl na zem, no. Kde? Tak teď už by to chtělo, jo, kucí. Kde je polskej? Kde? Tady dole na buď. Tady u těch sloupů, dole, on na tebe nevidí. Aha, a tu mapky budu priběhat a budeme je střelat, tak? No dobra, vyzkoušajme, jasné. Tak, můžeme? Ale furt mě zajímá, co se posunulo teď, no. A jen taky bys nevím, nepobral. A nezabili jste toho psiona v té kouli možná? To možný. Tam ještě svítí. Jo, ten se musí taky zabít do určitý doby, jinak vás tam zabije. No, ale mě, když ten byl zabitý snad, ne? Nebo? Ale my jsme to přežili. No, tam byl nějaký ještě v té kouli ten psion. Ale ve straně, no byl. No, to musí být taky zabít. Že zabil pro mě už asi tu chvíli. Aha. No, všechno jedno. Ty v těch poulích musíš taky zabít, jo? No tak to je jasný. Jo? No tak, tak to je jasný. To nám došlo. No. Jako dobrý vědět, chápu. Čo? To ako ma zabil? To je vibe. Je to vypek. Kavický. To je vibe. Vidím kalich. Pes. Vidím meče, takže... Sluníčko. Vidím. Ej, napravo je furt ten přijem živý. Už není. Já tam za dobu. A, on to slunce vysílá taky, že ok. Slunce vidím. Pes. Tak říkám, co mi to předtím zabilo. Takže? Vidím meče. Takže kalich. Kalich. Sekery. Slunce. Kalík, takže ty rozbít. Dobré. Zase, vole. Dobré, žijem. Zadí ho. Dobré. Vidím slunce.
Vidím, vidím sakery. Takže Karlik. Alebo napravo ty ciony. Co to stalo? Tam bylo imun. Už to bylo imun. Ten cíl napravo byl už. No, já to si prdel, teď to tam zničím sám. Ale hovno, teď to mám taky jeden. No, potřeba, abyste je fakt dávali. To no ten stret je, ten stret je docela dobrý. Mhm. No to slnko je ty kokos, no. To smrti. A mý je někdy víc. Přesně, jako neudělat je to občas lepší, než to udělat. Jako. Bude tady píš, že to dělá 14 hodin. Já. No. Takový Kyle ještě u toho stíhá streamovat, ty vole. No, ale ještě já to, taky streamuju. Potom potřebuje potom je fáza damage'u, ne? Takže budeme muset skákat po těch platformách. Z jeden na druhý. Jak bude zdvíhat ruku hore, no jak to musíme se tam dostat, dobré. To jsme ještě nebyli. Vidím kalich. Pojď tam, sekery. Takže kalich robíte. Ne, slunce. Slunce. Dobré. Vidím kalich. Vidím to. Sekery. Takže... Tak ale to jdi do prdele! Vidím to, Astrid. No, už ho mám. Mám ho. Vům to teďka vidím. Tak. A jednou to vyhralo. Psa mám zabít? Ne. Ano. Trechy to zjíš bude zrát. Nevím, co se stalo. Tak to je potřeba říct, že jo? Ty byl si zraný. Já jsem to říkal, že byl sežravý. Ale on to nepřiznal. Vždyť jsem řval. No ale vadí. O, kdo to tam zabíjí teďka? Kdo to tam teďka zabíjí? No tak vole, když jsem tam nebyl. Tak to nemáš tady. Tak jo, kucí, tak trošku. No ši, my totiž mluvíme zvážíme. Jako moc lidí, ono pak, ty vole, my jsme řekli všechny tři ty, že někdo fajn, neslyšel toho posledního, takže... Ono by bylo fajn, kdyby první řekla levá strana, potom prostředek a potom pravá strana, a ne všichni naraz. Ne, hlaste to, jak si uvědomíte, protože on... To už je moc aranžovaný v tomhle hektickém. Tak, přesně tak. Nic. Musíme to hold zkoušet. A teda mám ještě pár pokusů, než mi se vrátím, jestli potřeba ještě tady projít se do obchodu a pak musím se tím. Takže mrzí mě to, ale rád bych to s vámi doběhl. Možná v noci tady budu, jestli to budu dřív spát, tak už asi tu dvou. A o pěti ráno přijdu. Budem tu. A já tu budu. Ne, já přijdu. Já to budu tak do 6, do 7, no. Jako fakt, jo? No. To je ten hajde, s tím svým smaženým velčným síra. Takže teď ty zastraní kapitálně nepřišli. Sluníčko vidím. Kalejk. Sekery, takže přijde nabíte. Zabíte. Pozor na slunko. Vidím sekery. Vidím psa.
Vidím se, slunce. Okay. Takže Kali, Kali, Kali. Skyfar umře. Skyfar umře. Umřu, umřel jsem. Vánem. Něco mi vyhodilo na vzduchu. Psion, no, jinak vidím Kali, ale... Sakere, já nevím, sakere. To nemohu zvednout. Tak. Takže znovu ale tak. No, není to jednoduché, no. Není, no. Ale nechci vám to jednoduché. Tak já příště budu řvát vibe, vole, je to. Ještě tak. Takových už tady bylo, viď? Co zvali vibe a neměli? Tak ono, když umřem vevnitř jeden, tak je to vibe. To ne. Tak my to ještě můžeme zkusit na štěštění, protože to je trochu nezeme tu správnou slovu. Jako jo, no, to by... Ale ono, já se to při těch vteřinách musím všechny zabije. Čok, jenom do first grade. Takže Kalich, zabijte Kalich. Kalich. Vidíte Kerry. Vidím Kalich. Takže vidím se. Sunka, dobré. Vidím slunce. Bez, tak? Bez. Dobré. Hele, nemáte vpravo zabitýho Psiona. Ten Psion tam furt vám tam plundruje jeden. To ale nebyl Psion, jak já jsem byl, jako šel doprava, tak mě to nadhodilo, ale to jsem už aha. No ale vpravo po mně pálil fialově ten Psion na zemi. To už mi bylo jedno, to už jsem letěl. To už mi bylo jedno. Ale to my jsme jako domluvený, jako já nevím, co tam Marek vpravo dělá. Hej. No, ano. Ale on ho vyhodil Psion do vzduchu. Ne, vyhodil mě Psion. Ne? Aha, tak jo. No. Prostě jsem trefil blbou texturu, no, že? Jo, a vůbec nechte mě bejt, mě to jistě toho zajímá. Ale ne, tak nic, já si nic neudělám, že? To je to moment, když letím zvukem, tak nic můžel. A nestalo se to nyní. A tam je to fakt těžký, že? Jakoby ve víc. No, to vypadá, že jenom hlasíme, ale prostě tam... Já jsem jednou ani neměl čas jako hlásit, tyve, protože po mně tam střílili dva psioníky fialový a já mezi tím prostě jakoby kličkoval, že jo. A ono někdy pak ty psiony hlavně nejsou vidět za tím základem. To vidíš jakoby uhlopříčně. Že jako já jsem uhlopříčně. Se napravoval toho skoku. Sorry. No toho tu kota jsem neviděl. Já ho zvednu. Dík. Dobrý. Uhlopříčně. Že to někdo vidí spíš. Dobrý, klid. Tak, kurat. Co tady taká klička jedna tak trošku zvednutá a už je to hodně. Vidím Kali? Sekere. Vidím, tak. To je slunce.
Tak co? Slunce, slunce, slunce. Mám ho. Dobře. Vidím sekery. Vidím ta. Slunce. Slunce máme dávat či co? Co máme dávat? Slunce je u mě. No. Tak si tam ne? Slunce teďka. Kalich. Já byl schovaný. Hele, já taky, ale teď. Teď nás pojebala bariéra. Tam zmizela bariéra. Všichni tři jsme odjeli. Že budeme souhlasit, zmizela nám bariéra. Takže jsme zabili si svého psiona. Ano, myslím si, to byl... Ale... No, jo, takže nebo jste... tak, no? Hele, vy musíte hlásit na hlas, co vidíte. Tam ve dvou případech to nebylo vůbec slyšet od někoho. No. Fakt to nebylo slyšet a my jsme zabili určitě špatnýho, proto vám zmizela bariéra. Jo. To je takové to, kurva, když jsem tam zatím byl, a... No, přesně. Tyvá, teď se mi to seká. Jo. Teďka. No úplně jsem začal trhat dobra. No už máš starý komp, vole, no, na to. Jo, no. Na grafika. Novou grafiku, kámo. Máš pročko, nebo? Nějakej klumpr, no. Ne, nemám. Jo, tak to je tím. Ty máš ty braille skyly? Ne, nemám. Ale známý pročko má a má je to bylo a je to lepší. Je? Já jsem si právě chtěl vědět, jestli si ho mám kupovat nebo ne. Určitě, kámo, určitě. Hele, já jsem taky všude rychlejší, já mám pročko a v tom máme se SDčko. No, tak ještě to bylo. A potichu, jo? Tak, jdeme. Vidím kalich? Vidím slunce. Pes! Takže sekery, vnitře sekery. Vidím slunce. Vidím sekery. Vidím kalich. Takže vnitře psa. Pes. Sluníčko. Vidím psa. Vidím sekery. Vidím sekery. Tak jdeš čekali. Kali, jo. Pionic. Ne! Pion napravo a nevdušáme. Nedobrý. Co se stalo? Nechtěl jste. Já jsem chtěl do volvou. Nechtěli jsme zabít psionka. Automatku a scoutku. Auto a tusku. No. Auto. Kůže na dálku to dočáhne v pohodě, jenom to prostě tam blokovala. Víte co, tak zkusíme změnit člověka, já zkusím zůstat tady se sakalerem a nabu vevnitř a ty tam běž. Jo, můžeme to zkusit prostřídat, to taky občas pomáhá, máte pravdu. Ty tam jdeš, ty tam zůstaneš. Káčko, já zůstanu s nabuem a sakalerem tady. Jo. Když bereš prostředek. Jo, zkusíme to. Pak když tak tě vystřídám já, nebo někoho ještě vystřídám, zkusím se trochu prostřídat. Povědz, kterou kuhličku má zobrať ten, kdo zabraca, kterou jsi měl. Pravá. Skyly, jo, jak okay. Nás to teleportuje dovnitř, tak bereš pravou kouli. Okay. A když tak mě tam... si můžu nechat taky? Ne. Když tak mě tam z toho středu můžeš pomoct s levostním psionem, protože já tam mám docela velkou bojovku s ním, že já ho nevidím. No. Pošli Teo Black, já ti dám tu levou posun. On tam prostě vlevo není vidět za tou bariéru. Mě taky vpravo nikdy, no. A právě proto si musíte pomáhat, že je dobře, že? No to pomáhám. Tak to děláme, no. A mě nikdo nepomáhá. Ty vole, když za tebe zabijíme všechno tam, ty. Ne!
Takže já si mám brát pravou kouli, jo, jak jsem to rozhodl pokud. Mhm. Která je pravá? Skrajna prava. Pardon. Já jsem si úplně... jsem nečekal, že budu ještě na moji pravou kouli. Tady, půjdeme do ní. Vidí meče. Slunce. Takže psa. Vidím meče. Slunce. Takže kalich mám rozbit? Kalich mám rozbit? Kalich. Ano, ano, kalich. Tak, takže slunce. Aha, no to jste řekli pozdě. Tak kurva. Ne, slunce jsem říkal. No, ale my jsme to neslyšeli, že jsme se ptali, ty vole, protože my jsme jednoho neslyšeli, toho prvního jsme neslyšeli prostě. Jeden nebyl slyšet z vás. Třetí. No, říkám, že jeden z vás nebyl slyšet, my jsme slyšeli jenom dvě věci. Jsme nevěděli, no, kterou. Já jsem se zeptal, kali. Tak řekněte prostě znova, prostě, protože tam není vidět, kdo, koho jsme. No, to jsme říkali, jsme se ptali, tak co máme zabít. Vy musíte nám říct, co máme zabít. No, to je pravda. Jo, řídit znova. No tak to říkejte nahlas. Jo, tak jo, to je dobře slyšet. Ale tam to řekli dva naraz, myslím, takže tomu jednomu nebylo vůbec rozumět. Nebo něco tam bylo, co jsme jednou neslyšeli. No, ono by to ještě taky, ty vole, bylo dobrý, kdyby tady udělali lepší party. Ten korek to mi je úplně šívaný. No, už by bylo taky teda na čase najít lepší hráče na Destiny. Takže psi, psi zabijte. Takže psa. Vidím kalich? Sekery. Tak, slunce. Jsem tu. Vidím. Vidím sekery. Slunce. Takže kalich. Darivo. Darivo, jo. Co se stalo? Co se stalo za... Někdo umřel. A zabili jste ty lepky? Žádný nebyli. Ne. Tak než to zůstalo? Tak někdo musel zapomenout toho psího na průhledního nebo něco. To je možný hlas. Ale mě to nějakým psem hodil do vzduchu, jak jsem ho nestihnul v toho pravního. Tak, dobrý, hodě, jdeme. Ale už to bylo dobrý už, teda že by to mohlo jít. Tak,
Vidím kalich? Pes. Sekery zabíte. Sekery, no po sekerách, to je kalich? Pes. Zase sekery. Sekery. Mám je. Ty pičo. A to tam bylo ještě silná. Dobrý, vibe. Slunce. Kamo je? Na popak, já jsem tady zachránil prdel, vole. Jo, vy jste už v žaludku, já ještě tady střílim, asi takhle. Ne, to není tím. Ne, to není pravda, já jsem tam, já jsem u té bariéry ještě nebyl a už jsem viděl znaky. To už je kladivo na červenice, kámo tohle. To je jenom v určitou dobu se asi zobrazujou, ale jestli tam byli moc brzo třeba, víš, jestli tam byl. To jsi tam byl rychle, no. Musí dva pokusy, jo, dávám ještě teda, oni za chvíli přijdu z toho obchodu. To pak v tom jasném čase ještě někoho najít. Místo mě, tam byl ještě ten Pougar, tam byl, on se snad byl nějak nebyl vůbec špatný. Slunko? Kalik. Takže sekery. Neboli. Pes? Sekery. Takže kalik. Jdu tam. Slunko? Kalej. Takže sekery. Jsou napravo, sílo na zem. Dobrý. Kurva, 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 kurva. Pes? Sekery. Nezabijíte si při? Kalej. Teď potřebuji pomoct na levo. Já zabiju všechny tři psy, oni vyblázní. Já potřebuji na cígo, ty vole. Kolik ještě si to nepočusu? Počkej, až bude se hledat ten čestný. No právě, říkám, kolik. Ještě jeden, ok. Hele, ale vy mi přijde občas jakoby to, co jste tam udělali v tom předposledním kole, vy jste mi tam úplně zaspali, já jsem musel zavít všechny tři ty psiony. A vidíte, jak jsi šikovnej? No, to jsem sice šikovnej, ale... Já jsem zase zabil minulé dva a taky to nemusel. Aha, aha. Jo, jo, my jsme tam... Aha, napravo, že jo? Jo, on tam byl Marku, ty vole, já tě zabiju, vidět. Fakt. Ale to je v pohodě, ale tak když Markovi tam zaleze, tak ať to řekne, ne? Kámo, když to říkám asi půl hodiny, jako. No, tak ten to sorry, říkal, tak to jsem to prostě zase jenom neslyšel. No, to bude větší pravděpodobně. To pak jdu. Já bych hodný, já komunikoval. Ty bych hodný. Já
vidím psa. Skalej. Takže se kery. Máme. Kalich. Cvínko. Tak, šepec. Sekery. Kalich. Prosím zase vpravo, tam zase se schovává. Takže co, co máme zase? Kalich. Jsem zvedl slunko. Beru na bua. Pes. Co to je? Co to je? Odnesme to. A vy mě neslyšíte, když říkám jako potřebu pravo pomoc a tam nic se neděje? Ne, neslyšíme. No jasně, hele, jenom sočí, taková, jenom to silo ta, i na druhou. Tak, tak si vyměňte těch psionů v něch po křížu střelajte, ne? Hele, ale jenom takovej jako typ, jo? Hele, a jenom takovej typ, víte o tom, že když jste za tou bariérou, tak si můžete i stoupnout? To no, ale pak jsem si zepnout, ne? Hele, já jsem musel už několikrát, protože se mi levej psi on prostě schoval a já jsem si stoupnul a normálně jsem ho ustřílel, jsem se nekleknul. Jo. A proč se teda dřepuje, jakoby? Jenom kvůli tomu, aby se zastavil, nebo? No ono to takhle, jako. Když se nemusí vůbec dřepovat. No, já radši jo, ale prostě, jakoby stoupnul jsem si už několikrát a fungovalo to. Nemusí. Já si myslím, že když si ne, že když budeš stát a bude tě to jakoby pojedeš tý bariéře, že ho přejedeš. Mně se to stalo. Jo, může to tak. Takže až... Možná, jo. Až když jsi zasekl, takže no. Pak se postavit můžeš, ale ne, ta bariéra, pro jistotu zdajit s čemi. No, jasně. OK. Ne! Oni ty naše koule střílejí do těch. Jo. Ty koule střílejí do těch přionů, bacha. Nevadí, ale jsem přeješ... A tam je stříkne, ne? Jim to nic nerobí. Ale co jim musíš dovnit, došít. Jo, dobrý. No. Tak, vždy. Vidím psa. Kalich. Psa s tom tukal někým. Překěry. Ne, sorry, teď jsem to pomrdal. Dobré, vibe. Je to? Kdo to pomrdal? Já jsem za to stav. A když si zabil sekiry Skyway, tady na levo jsou. Co jsi to udělal? Slunko, co dál? Já nic nevidím. Já nic nevidím. A tak je to. Asi, tak na blin. Slunko. Hele, mě to zastavilo, i když stojím. Já vidím kalik. Takže? Pes. Už si můžeme stát celou dobu normálně. To už je jedno, asi ne pes. Kalich. Takže sekery. Hele, takový... My jsme nedali už toho psa v kolo předtím. No, já vím, no, a přes to nějaký budoucí, to byl nějaký budoucí. Jo, no, že? Když mi to přišlo. Hele, my tam vevnitř můžeme celou dobu stát, jo. Má jak to fungovalo. Dobrý vědět.
sekery. Pes. Takže Kali. Co ten sedí? Kali, je to Kali. Dobrý, jdu. Máme. Kali? Zvince. Jsou to sekery. Takže sekery. Sekery. Mám. Kali? Pes. Slunko. Takže slunko. Sekery. Pes. Takže Kali, tam. Kali. Tam. Mám ho. To bylo asi ty letky. A střílíme je rovnou, jo? A co už začíná zvracet. A potom vstupíme na poště, nevím, který se zasvětí, tak vstupíme na ten pilar. Všichni spolu a budeme dovolit dymiš, ne? A jak bude stříhat ruku hore, tak budeme mu muset přeskočit na další. To mě tady něco zabíjí. Aj ten si. Kaun. Jak mu kaun chytne? Bylo to bude trvat. Utěkaj Sky, ty vole. Ty nevidíš Sky okolo sebe? Ne, ne, co daj, co daj, co daj. Dobře, pojď, tu a damage. Áno, presne tak. A na druhý už mieli sme byť na druhej. Tuto. Ja. Na druhú dáška. Na sluníčku. To nás zabil, pretože sme neboli na další? Zdvíhal ruku a zabil, no. Jo. Aha. No dobrý, tady jsme ještě nebyli, viď? Tak jsem nevěděl. Proč? A tady můžete. Když zvednete ruku, musíš být na tom kruhu, nebo musíš právě z toho kruhu pryč? Musíš, jak svýha ruku, už pryč na další. Já na další. Ne, ono se to nedá, že oni jsou dva, oni nemůžou zvednout všechny. Ale škoda, už dobře, to se to dělal, no, to je důležité. Nabíte, jako vevnitř nám tam hodně pomohlo, že můžeme stát. Ještě dalša vlna. A sekvence pojede znova? Ano, mm-hmm. Přesně tak. Do té doby, než ho zabijem. Asi 4 alebo 5 krát se to opakuje, no. Mám Marek, vole, 1200 bodů do něj. Já jsem vůbec nestřílel, takže jsem nevěděl, že máš do něj střílet. Ale už je dobré, no. Ani nevím, jak se tam vzalo těch 12. Jak najviac máte, počúvajte, jak najviac máte tých lepek dať dole, ne? To je boost. Snažíme na se, no. Damage, ne? Tak, poslední replace. Poslední damage zkouška. Já pak odcházím teda potom. Takže čím víc slepek se střelím, tím větší damage mu dávám? Ano, tím víc slepek zestřelíš, tak potom víc dostaneme boost na damage. Nie. A všichni 6 jako nebo jenom ty 3? Čo? Nebo jenom všichni ten 3 zestřelit no, pěkně mě to zabilo. Pardon. Ten boost se dává pro všechny, nebo jenom ten, kdo se střelí? Po všechny. Jasně. Kolko dokopy všichni spolu zestřelíte ty slepek? Tolko dostaneme boost, jak vyjdete ven. Ale proč na to zabijelo? Potom hlava mu vybuchne a damage mu budeme dávať do brucha. A všetko sa opakuje. Musíš byť jak začína. A vidíš okolo tebe taká aura sa robí, ohňová. Tak automaticky preč, nie? Lebo potom nebude to vidieť navet. Jo. Či aké vykleje do břicha, nebo co si říkal s břichem? Prosím tě, kvít.
Nejdřív do hlavy. Najpierw do hlavy, potem hlavę mu odstrelimy, a będziemy strzelać mu do brucha. Ale to w dalszej wejrzylnie, jako w dalszym kole, ale to... Kolik? Proszę nam o tyle pika, słońce. Tak. Takže psi, zabijte psi. Okay. Psa. Máme. Sekery. Kalej. Jsem to tak? Ano. Šinky. Ne, jsou to nepsi, ne, neřekli. Ale řekli. Takže to udělal na bůh. Kalej, ježíš, co to je? Co to je? Kalej, som chce. Jaj, dobré. Ono mě to vystrčilo bokem. Aha. Nějaký bouček. Bouček. Nějaký bouček, vole, Libor. Nic. Já se podívám, jestli tady mám někoho v listu. Mám. Já jdu na cígo, ty vole. Se podívám, jo, ten jde na cíl, jak to nezapomeňte, já se podívám, kolik tu mám. Ale už nám to jde, už jsme se dostali do té další fáze, no. Ty jak... Ale počúvaj, já jsem došel iba do něho, já jsem navet mu nestrelil. No, nesmíš k němu ani přijít. Jaj. Chtěl jsem sednout s ním, víš? Nejde, zkoušel jsem to. Mám tady toho Kougara, ten bys nám mohl jít. Já bych dobrý, myslím, že včera už jsme hrál chvíli. Já ho tady inventnu do party, jdeme si dojde. Kůž. Nabuhovi lídra. Nabu? No. Jo, on jde s váma, jo, on s váma půjde. Jediný, co je blbý, je, že nebudete tři jakoby z jednoho klanu, že nám to nedá ten bonus. No tak čo, přeště, tak půjdeme to ne jedenkrátně. No, ještě budeme se třeba zejít. Jak to jsme náhodou zvládli teraz v této skupině, tak... Já změním postavu a půjdeme dalej, ne? Od začátku. Jo, a třeba Skyl nemá ten začátek, že jo, udělaný, takže no. By si to taky rád prošel a tak dále a tak dále. Já přijím na větší. Já i potřebuji, nějaký chalan mi napísal, saký. Kougara jsem psal Kougarovi, že jo. Počuvaj, napísal mi... No. Ice 3437, poznáte ho? No. Ice, jo. Ice se znám. Nazar. No, co no, ahoj, hledám klen na Destiny 2, můžu požádat o invite k vám? Jo, může, anebo ať to, jestli tě má v přátelích, má tě nebo ne? No nevím, asi má. Co podívej. Lebo mi napísal, ne, zprávu. No, tak... Ano, jak to udělat, musel bys mě buď přijat do skupiny. A nebo to, já ti udělám místo, jo? Kougar, hnedka. Počkej, jak vím go prekirovat na tebe, Saki? Můžeš mě do té zprávy přidat? Asi ne, víš? No, a zkusím, no. No, zkus to. Jestli mě do té zprávy můžeš přidat, tak já se pak podám, kdo tam v ní je a dám si ho do přátel a pak mu pošlu jiný. Napiš mu, že to musím řešit přes země, přes Šakalera. Já jsem převnit strychle, oni jsou tady. Takže... No, už se nám to pěkně plní, no. Vyšlo ti to na bušlo ti to? Počkej, Sakaler máš normálně, ne? Jo, Sakaler. Počkej. Troška, jak to ti pridať? Add players, okej. Okay.
A budeš od něho tež mít tu ten? No tu zprávu tam od něj mít asi nebudu. Počkej, já ti to vyšle, pozri, jak ti to došlo. Dobrý, já už mám, už to vidím. Já ho mám v přátelí, tak já ho invinu ve hře přímo. Mhm, okej. Výborně. Počkej, trajači, co byli vnútri, tak ostajú, výborně, dobre, tak ty, on ostaje venku. Okej, idem na záchod, tu hneď som späť. Ice. Ale on to asi nehraje ešte Destiny, co asi ešte nikdy nenalogoval snad. Nikde nemám. V tom listu. Že to je určitě mě. Nic já teda mizím, jo? Zatím se mějte a... Ale řekněte na Bulovi, až přijde, že toho IC mě to píše, má přátelích, ale nevidím ho, jakoby, že by to hrál, takže jako, ne, jako, že by to měl koupený. Což se radši podívám. Ale zatím čusí. Ahoj. Začneš jakoby od znova, akorát musíš se tam dostat přes nějaký ty otevřený dveře nebo ten lokace a tak dále. Kto to má jako peknou scoutku, ty vole, raidovou? Ale mě se neptej, já to moc nerozumím, já jsem tady jenom... Nováček. Host. Nova... Turista. Jsme tu všichni, procházející. 2, 4, 5. Chybí nám jeden, ne? Já je dobré. A solo. Známe nějakou záru vlastně, ne? My jsme tu hráli už. Já, Marek. Já. Já, Marek Valenta. Hele, to jsem nebyl já, vole, to tady je asi další pytlíkář. Z pytle? Ne. Kuber, padla mi včera ta prilba na tego Titana, čo ty si chtěl. Nabu.
Ano, která? Ano. Počkej. Jo, tu mám taky, no. Je takhle, tak už. No dobré, wiesz co robić, nie wiesz, nie? Ugal. Dobre. Poczekaj, ty... Saki, którą miał guliczku wnutri? Saki był węku. Ja miał są lewą. Jo. Ty si miał strednią? Strednią, dobre. Okej. Okay. Dobre. Także, zaczniemy. Spawnu są mopki. Wystrzelamy wszystkie. Nie zabijaj tych psionów, co się pojawiają tu na tych platformach, dobre? Na tych czterech. Nie, zaczął nie zabijać, no. Portnie to nas, a hneď uwidzisz przed sobą taką hubu wielką... papulu. Usta. A tryszku, a trzy guliczki, nie? Tak pobierzesz tej średniej guliczkę, nie? A portnie naspieć sem. Uciekamy rychlo sem. A strzelamy mopki. Halani, którzy są na drugiej stronie, mówią, jakiego psiona mamy zabić. Także tuto jest psion, który ma nad głową psa. Tuto jest, co ma słonko. Tam jest, co ma kalich. A tuto sekery. Ano. Także oni nam powiedzą, co mamy zabić. Rychlo dobiegniemy, zabijemy go ruką. Ano, a mopki. A to będzie pokraczować. Jak ich... No. No dobre. No, chciał są to zjednoduszyć, nie? Także... No. Dobre. Także poczuwaj. Także oni, jak budu tam wnutri, a budu widzieć tu papulu, tak budu widzieć na jej czele, tak jak ten ma tuto, nie? Znaki. Każdy będzie widzieć z tych troch, czy ostaną inny znak, a tego, którego nie widzia, to jest ten psion, którego mamy dać dole. Także jak oni będą krzyczeć na przykład sekera, ty wolę, pes, a kalich, tam my musimy iść do słonka, a słonko dać dole, nie? Albo nam powiedzą priamo już, co mamy zabić, nie? Jak się dohodną. Dobre, jak ta faza minie, nie? Tak oni supportną naspieć, a asi się zacznie od tej platformy. Wszyscy musimy na nią skoczyć, a je faza dymidżu, a strzelam mu do głowy. Jak zacznie zdwigać rukę, ale w tym momencie, jak zacznie zdwigać rukę, musimy przeskoczyć na dalszą platformę, a dalej mu dawać dymidż. Zase zdwignie rukę, przeskoczyć, lebo wtedy to wybuchnie, nie? Zresztą uwidzisz wokoło seba taką tu auru ogniową, nie? Jak on to zacznie robić. Także, ale to widzisz po nim, jak zwicha rukę, nie? Presnie tak. Sprawimy rundu po wszystkich platformach. Zresetnie się to, a znowa to iste. Portnie nas, guliczki. My strzelamy mopki, oni nam hovoria, a tak asi trial, bo no, kolko damage mu damy, no. Dobre? Ze stredu, no. Ja położam skautku. Skautku a SMG, no. Ano, skautku a midu, no, poużywam. A RPG na żółte, nie? No dobre, tak możemy wystartować, nie? Asi, wszyscy są tu? Jo. No, po paru wajpach, ano. Nie? Ja są tu? Ja są tu? Jasné. Tak ty si ten šustil, vole. Jasné. Dobre, už? Dobre, pomy.
Tak. Kali. Kali. Kali bez kali. Slunko. Slunko. A dole. Jeden vždycky, jo? Ne všichni na tu smíci. Na tu smíci. Na bud, si to vezmi na starosti, jo? Pokud bez bod. No, hovor. Slunko. Sekere. Takže kali. Sekere. Kali. OK, dalej. Kalik. Slunko. Tex. No. Napravo mám toho Psyona ještě. No, hovor, čo, hovor, či něčo. Kalik. Sekery. Ty, no, mě to. No. Kalik, sekery, Tex. Slunko. Nehadí. Ne. Já jsem tam byl, mě bojoval ještě s tím Psyonem napravo a tak jsem se nevšiml, že jsi přímo uživ na nájezd. Okay. Dobře. Okay. Start. To je teda pěkně jak světu. No, vám díl protek. Endovní. No a třetě? Nic to bylo. Je pes. Posledním bude pes. Dobré. Kalich. Sekery. Slunko. Okej. Pozornost gulu. Kalich. Pes. Kali, slunko, pes. Samobek. Okej. Je tam napravo zase. Haro, kdy zase mnou. Slunko. Kali. Tak čo mám zobrať? Čo, čo mám zobrať? Ty vole, no. Ja, slunko. Mám Kali. Dobre, dopíši kurza, dohodníte sa, chlapci. Nevadí.
No, hovorím, že ešte čo som miał robiť, ak nikt mi nic nepovedal. Ešte musím ich tu preberať. Ale ja to nepočuje, ale ja to nepočuje. Občas ak dvaja poviete naraz, tak ja proste počuje iba dva. Ale nešlo, ja... Buď v klidu, my sme vás také neslyšeli. Inak by zareagoval. To není počuť, chápeš? Vy najlepšie, jak nám poviete, čo mám mi dať dole, a nie. Že my musíme ešte to odhadývať, ty kokos. No. Nevá nic. A my čo toho stojeme v strede, uvažajte na tú gulu. Jak my zabijem Siona, tak on hodí takú gulu, ktorá vybucha. Tá gula vás daje dole. Sekery. Karkas. Kali. Okej. Sekery. Pas. Kali. Zase. No. Okej. Kali. Pas. Sonko. Okej. Idem tam asi kde. Kde to napadá? Kali. Simca. Kali. Okej. Teraz za to, aha, teraz te, tak? Dajete dole. Hej, my tady potřebujeme někoho silnějšího, tady. Tady se mám skoro na hlavě. Ty jsi už na pěčně. No ne. Jsem spadnou z prostě. Tak, toto se nedalo vydržet. Nemáte na nabité Skyly a Cougar, nemáte nabité Tečka, jako superka? Žeby to všetko vyčistíš tam? Taky ne. Môžeš si zobrať Strikera, že byš to tam vybuchal, ne? Budeš tlustej. Ty potom je tu zera nebo ne pro vás. Jo. Už mati jebák. Nezavidí, vole. Já mám hlavní feedback. To je nic, vole.
Ej, ti, co jdou dovnitř, tak mají nějaký sub... No, to může to. No, to může to jedno, no. Sekery. Slunce zabíte, slunko. OK. Dobré. Slunce? Yes. Co by čekali? Čekali. Mrdá tam. Sekery? Yes. Berte slunko. To tak. Kalich? Sekery. Takže pes. Pes. OK. Nevadí, pokud neudělí, já to nevadí. Dobre. Která ta bariéra skýdí? Všetci, neviem, ne, u nás stačilo sa to čoraz. Jaj, dobre. Viete čo ešte, chalani? Jak začne to svetlo svietiť, my musíme strelať v to svetlo v bossa. Dobre? Jo. On ruky roz... Nezapínajte to, nezapínajte to. No. Tak vydržte, ja musím jeden telefon vykonať. Tak asi bude si ohrát jídlo, ne? Nebo... Když mě to zakousni, ale nemusíš ohřívat přímo tvoje jídlo, ne? Nejtáhnu pytlíku. Nebudeš žrát, dokud to neuděláme, nebudeš žrát. Hovno, vole, když nemůžu si ohřát jídlo. Já mám hlazu, že bych chcípnul. Ej, já přes tu aplikaci se můžu dostat nějak do valutu, nebo ne? Jo. A jak se to jmenuje, kde se jmenuje? Máš iPhone? No. Znám na bose. Nemám sniperku jako dobrou. Já mám takovýhle velký krám. Okay, speech. Jo. Jmenuji Kugar. A Marek. Zmeně.
si myslím, že ten Mercilez je dobrý na toho bossa. Mercilez je dobrý na toho bossa, kámo. Protože když ty dáváš vlastně hity, tak to střelí rychle. Hej, dobré, ještě bych možná prohodil ty skupiny. To kdyby si někdo, kdo má velký light, zůstal tady s náma a ten druhý by šel dovnitř. Ale zase by se musel učit, že... Čo? Kdy přijde, že to takhle funguje, ne? Vidíš, Sky tam bol a neustřelal těch psionův, ne? Dobré, dobré, neřezme to, necháme to tak. Jsme všichni ready? No. Aha. Tak možný to už. Pár, no. Dobrý, on se připojí zpátky, no. On chodí. Už se asi připojí, on se zastavil. Jo, sorry. Hey, kluci, ti to jdou dovnitř, používáte tady supry? Nebo ne? Jo, občas si dám, no, ale mě to asi častěji. No ne, není to jedno. Přebyl stále na orbě. Děláš orby, víš to. Až mají orby, no, jako jo. Jo, jo. Budu plýtvat, tak nevíš to. Sekery. Slunce. Jdeme. No. Do piče, vole. Slunko. Aha, slunce. Ale. Sekery. Berte sekery. Máme. Sekery. Dobře. Pes. Ale. Berte slunce. Jo, vole. Pes. Sekery. Slide znova. Tak ať půjde k nám, tady to není dost tak strašně, jenom se střelit pár. No dobré, tak se prohodíme zpátky a půjdu smázat tam do toho. Jo, takže ty zůstaneš s něma tady? Ano. Ano.
Pes. Co to je? Balíš. Slunko, tak? Slunce. Slunko. Pes. Balíš. Pekery. Sekery. Spadl. Slunce. Pes. Dopr... Vy jste si mi zabil někdo Psyona? Do píči. Kábel ten Psyona. Ne. Sekery. To je vibe asi tohle. Sekery čo? Byl mrtvý Psyona. Jeden u nás mrtvej. Aha. Co Kyle? Kurva. No ano, ale předtím umřel už někdo jiný. Kurva, ne? Nesem, ne? Já jsem umřel, Ale v pohodě, ale... Ale podívej se, kdo tady zabil ty Psyony postané, vole. Čtyři, všechny já, vole. Kurva. Obyče. Marku, zase jsi to dojebal, vole. Nemůže mě tam, vole, od vás sejmout ten Psyon, ty vole. Hej, ale divné je, že my jsme ty Psyony sundali, kámo, já nevím, co jsi stalo. On zase byl sklonej vpravo, že jo. Psyon mě sejmuje. On tam někde je vtěhne. Sekery. Slunce. Pes. Kališ. Slunce. Kali. Sekery. Takže pes. Pes. Okej. Kalich. Pes. Slunce. Jde se Kerry. Do středu tam zase skočil doprava. Zase vpravo. Já ho nevidím. Slunce. Kalich. Se Kerry. A jsem v píči. Takže pes. Pes. Vevnitř sliv, píči. Hele, já nevím, vy si tam prostě musíte toho Psyona nějak vyřešit. Já jsem zabíjel Psyona jakoby... Z... Dole. Na ty mobky se vyserte dole. První zabijte Psyony a pak až ty mobky. Jo. Ty mobky dole nás vyhazujou, ty vole. Kdo to řekl s těma psy, kdo to teď řekl s těma mobkama? No to já jsem řekl, Kyle. No. Počkej, Skyle, to si řekl ty? Jo, řekl jsem to já. No tak ty vole, no tak v tom je ten problém. V čem je ten problém? Já jsem tam teďka byl poprvé, vole, po dlouhé době. Jo. Dobre. OK. To
Takže první pravo mobku, ok? Dobrá. Ok. Nemám no, takže já mám řešit ty mobky, jo? Ok? No, ale hlavní je zabít nejdřív ty dole, protože ty nás vždycky sejmou. Ok, a to dobré. A to ze středu přeskakuje doprava za ten právě skrý. Ok. Dobré, dobré, ok. Jdeme na to. Sekery. Pravý, tak. Takže slunce. Slonko. Pes. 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 My jsme mrtví. Já jsem zabil dvě mobky, ale zase ty prostě žila a vyhodila mě. Prděle. Jo, okej. Mě všichni říká, ať neřvu, tak přišli znovu. Řví! Odfoukni ten mic. Znávám ten video. Co byl ty? Ne. Znova Kalif. Pet. Sekery. Takže slunce. Takže slunce. Znova Pet. Kalif. Pet. Sekery. On to zase.
sekery. Slunce. A napravo tam zase bude. Slunko. Sekery. Sekery, čo dali? Slunce mám. Dali. Pes. Nevím, co mi odvezlo pryč, nevím. Stál se na místě, nejbal jsem to. No to je podle mě pomalý, jak nám to sebral bariér. Mám to aj na streamu a prostě najednou z ničeho nic jsem se rozjel, nevím, zmizela bariéra. No. Aj. Aha. No, my musíme vědět, co mám jít dať dole. Jo, pojď. Já jak tohle to prostě vyřešíme, že ona když... Jak to vyřešíme, tak my jsme teďka udělali dobře, že? My jsme udělali dobře, jenom se nás prostě neslyšeli, že jo? On do toho někdo teda ještě mlel totiž, jako jo. Sekery. Slunce. Pes. Kalí. Marek, jak žije. Kalí. Sekery. Pes. Slunko, idem. Slunce. Galej. Pekery. Takže pes, idem. Chodem si napravo, jsou doba. Galej. Pekery. Galej, sekery, pes, takže slunce. Slunko. Slunce. Jo. Jak to? Nemáme bariéru? Nevím, co se stalo za to. A kdo si tam pouští hudbu? Ale my jsme mrtví, nám to vzalo bariéru. Tak zle jsme psi na zabíjení, zle bylo nadiktované asi. O chvíli jsem zpět. Co to tam někdo jede za Diginu? Tak mu to, mu zvím telefonu. Jo, to pozvím. Hej, to jsem moc nepochopil tohle místo. Já jsem taky nepochopil, jsme zabili všechno, ne? Tam nic nebylo. Zabili jsme všechno, jenom vím, že teda... Počkej, Marek, ty jsi řval Psion, to byl který? Aha, ty vole. Jo. Tak takhle, no to je dost možný, to se mohlo stát takhle, no. Já ty lepná, já budu říkat, prostě jenom je tam. Dobře, bude to lev. Na ty lepky. Cože? Co používáte na ty lepky? Já automatku. Ty
Já bych možná normálně skočil do Tauru, protože já mám asi raz, dva, tři, čtyři, pět engramů a zkusil rozluštit, jestli mi nedají nějakou třeba lepší více light, jo. Jo, ale... No to vím právě, že 169, víš? Všechno. 169? 269. No, to nemohu, no 269, pardon, když to nemohu zase moc nepomůže. I když 269, kdyby padla sniperka, tak by to pomohlo. Já nevím, ty vole. Tam je prostě debil, ty vole, na TeamSpeaku bychom měli být, vole. Na TeamSpeaku, jo. Normálně pojďte na TeamSpeak, já mám TeamSpeak. Ne, já, ne, ne kámo, takovýhle věci. Takový hardcore, vole. Jako bylo, jako je to mnohem lepší tam. Z Destiny. Co? Co, Destinovská partina, ne, jakoby PlayStationovská. To... No jasně. To by bylo ještě horší. No a pak máš... Se tam hrozně líbí, to zní jako když jsi tam ty přijde. Jo, to je super, kámo, ale my potřebujeme, aby to bylo jako slyšet, vole. Jakože je hezký, že je to jako efektní, nebo jako, ale... Budem používat tu Destiny, to je takový hezký. No. Vždycky se za to všel. Takový realistický. Co jste kdo řekl? Co jste kdo řekl? Já vám nerozumím. Co jste řekli? To je to moc. Tak jo. Vůbec jste pro žádnou srandu. Já přijdu hned sem zpátky. Hele. Já bych šel normálně na ten TeamSpeak. Hej, ty si... Já nechci si to koupit rovno na počítač, vole, Destiny, nebo co? Jako už jsem párkrát litoval, že jsem to nekoupil na počítač. Věř tomu, že tam bude tolik hackerů a tolik sraček, že bych se na tom počítač líbil, že to nekoupil. No, právě. No tak dobrý, no tak by ten boss šel easy. Fakt? Jo, počkej, a to je kvůli cheatrům na kompu, jo? Spíš kvůli tím neurálu, ne? Baza to bylo. No je naby, vole. Já vím, že v Call of Duty, vole, cheatovali nějaký lidi, vole. Hej, to nejde, hej, cheatovat, dívej, cheatovat nejde, jak chceš cheatovat? Nevím, oni tu konzoli jakoby flashli přes počítač. Ne, já se živím počítačem, vole. No jasně, no. Hele, ale tak to si můžeme, no. Hoši, já vám prostě říkám, že mě tady leží, vole, PlayStation, Xbox a vedle, vole, mi leží počítač. Mám vedle sebe monitor a televizi. A můžeme si zapnout TeamSpeak. Cože? Jako co třeba, vole? Jako třeba lepší ovladač, jo? Nebo? Lepší, ty jsi řekl? Lepší ovladač? Jako jakou nákazu? Jako nákazu. Počkej.
Jakou nákazu? Jako je... Počkej, jako já nechápu, jakou nákazu? Ale já tomu rozumím, ale já tady ty hejty vůbec nerozumím. Xbox vole, je skvělá konzola, jako. Jo. Je úplně tichounká, vole, krásně, vole, super to je. No to vůbec, ty vole, to hučí jak, vole. No úplně shit to je, dej si tam Uncharted, vole, jako. Nedržte to, vole, kurva. Ty vole, teď mám pročko, teď konce, já nevím jak dlouho. No. No. No tak Xbox není slyšet vůbec, že jo? Xbox má mega větrák. No tak to seš asi jedinej na světě do píči. Víš čím ti budu argumentovat, kámo, na Xbox? No. Kolik má her? Já nevím, ty vole, tisíce, vole. Tisíce? Jo, vy myslíte exkluzivity, aha, no to nevím, tak těch je pár, vole, že jo? A to je to. Haló? A musíte... Haló, musíte chvíľku vydržet, zlomím mi sami sluchátka, musím to opravit. Jo, jo. Padlo mi na zem, jak mi telefon zvonil do piči, všetko naraz robím a... Hele, hoši, ty vole, tohle mě fakt dokáže nasrát. Jsem myslel, že takovýhle lidi, vole, najdu jenom exoty na konzolistovi a spol, ty vole. Co si děláte ze mě prdel? Chce, někdo tady chce říct, ty vole, že Xbox je na hovno, protože nemá hry? No, tak je to Počkej. Teďka ti zeptám se na jednu důležitou věc. No. Xbox je herní konzola. No, jasně. Takže by měla mít hry. No, teď má hromady. Ne, kvalitní. Má tisíce her? Kvalitní. No, to má kvalitní. Tisíce her? Dobré, hej, tohle to téma, kámo, já ti to řeknu jednoduše, tohle to téma bych nerozebíral, kámo. Každý počkej, ne, ty to, ne, ty totiž plácáš úplnou blbost, ty chceš říct exkluzivní hry, ne, ano, vole, dobrý dobře. Hry, ne hry, ty chceš říct exkluzivní hry. Ano, exkluzivní hry, tak. OK, tak má exkluzivní her, dobře, má Xbox míň, rozhodně, má jich, vole, já nevím, třeba když se tady k sobě podívám, tak má vlastně tohle, tak to jsou 3, 4, 5, 6, 7. Nevím, hele, odhadem řekněme, jak úplně plácnu jenom, tak třeba Xbox má třeba 15 exkluzivních her, vole, a třeba, vole, PlayStation třeba 30, vole, nevím, plácám. No, ano. No teď mi chceš říct, vole, že kvůli tomu je Xbox na hovno? Jste za blbost? Ne, víš co, já ti řeknu jednu věc, kamo, Xbox, jak vyšla 360 a PlayStation 3, no. Jo, tak ne, to není historie. Tady od toho se to všechno vyvíjelo. Jako, co jo? Se vyvíjelo? Že... Hej, ne, kamo, nemá to cenu. No nemá, protože mi nic nevysvětluješ. Já když se podívám, ale já? No právě, no. No, jako sorry, já když se podívám tady do své poličky, tak vidím 98% her jsou multiplatformní. Ej, kamo, já jsem neřekl, že Xbox je shit, já jsem řekl, že bych si tu konzoli nikdy nekoupil, to je vše. Ale neřekl jsem, že je shit, pacha na to. No jasně, ale teď je to úplná blbost, vole. No. No. Ano, taky druhá věc, ovladat. No jasně, určitě ano. No jasně. No jasně. Hra si Killzone. Xbox jde trošku jiný směrem. Ale víš to, ale celý se to... Haločko, že jo, máme Forzu. Halo, že jo. Máme Halo, Forzu, Ricor, máme všechno možný. Halo Wars, vole, máme perfektní, vole, strategii. Thank you.
Hele, víš to, mě jenom, mě je to jakoby úplně jedno, abych se o to nezapojil, kdyby někdo tady, vole, já jsem řekl, že mám PlayStation vedle Xbox a vy tady, vole, víš, a hned se tady, aby nechytil nákazu, vole, jako čeho, vole. Ale to bylo myšleno ze srandy. No, vole. Jasně, no, ale když to slyšíš všude, víš to, když to slyšíš všude, tak už to zase taková sranda není, vole, jo. Tak ale zase, promiň, ale zase nad tím asi něco musí být, když už to slyšíš. No je, protože, vole, jsou to prostě lidi, kteří, vole, jsou úplně vypatlaný, mi přijdou. No, no. No jasně. Hele, takhle, abych to úplně ujasnil. Já jsem PlayStationový, jo? Ale jako, že bych doma neměl Xbox, to pro mě neexistuje. Prostě Xbox má skvělý exkluzivky, i když jich má míň, má skvělý ovladač a ta konzole se mi prostě líbí. A i kdybych na tom, vole, měl hrát jenom Forzu, tak stejně ji tady prostě budu mít tu konzoli, víš co? Jo, takže, jo, a rozhodně v životě bych neřekl, že je ta konzole špatná. Naopak, mně přijde, že jako technicky je úplně skvělá. Je malinká, je skvěle postavená. A Scorpion mám předobjednaný, no. Mám to rád, vole, no. Ej, ne, nikdo ti neříká, že Xbox je špatný, jo? Každý má svůj názor na tady tohle, to prostě použije každého věc. No, ano, ale počkej. A teďka tady mám celkem zajímavou odpověď v chatu na Twitchi. Xbox už vlastně žádný exkluzivní nemá, ne? Ježíš Maria, bože můj! Co to je za zahovno? OK. Ostatně vychází na počítač. Prosím tě, že... Bože můj. Jakože oni portujou ty hry na kompa, vole, tak to není exkluzivita, vole, mezi konzolema? Ale toto si myslím, že byla jejich kámo velká chyba tady to. Ale vůbec. Vždyť je to Microsoft, vždyť je to jedna společnost. No, to jo, ale prostě máš počítač a konzole, chápeš. No jasně, ale když chceš konzoli, tak na tom hraješ to, oni to rozdělují, to jsou dva různý světy, kompy a konzole. No, ty si k tomu počítači můžeš koupit ten konzolový ovář. Počujeme se? Určitě můžeš, jasné, to není rád, problém. Bohu se začíná být, okay. Vole, tady tři jo, no. Hrajem. Ale to bude. Nedu se. Jebo, tak aby si člověk bál něco koupit, bo. Hlavně už to pojďte udělat, kdyby. Můžete to udělat, nebo se koupím na kompa, vole. Koupím aimbot, vole. Já si myslím, že to bude hodně upravené, ale to bude mít jako, že... Bude to těžší, na to je na ten počet. Češi? Co ty vole? Jak by to mohlo být? Já jsem hrál betu a je to úplně ty vole jednoduše. No tak záleží, no, jak to smaží, jo. No, to teda je. Dobré, pojďme se soustředit. Jen se soustředit, ticho. No prostě ale ty. Meče. Bez. Bez. No. Mluvíte přes sebe. No, to je pěkný. Co? Mluvíte přes sebe. Meče. Třetí nikdo neřek. Bez. Slunce. Kalich, víc rozbíjí. To je pozdě všechno. Ticho. No, dobré, neřeš. Protože když budu říkat pes, tak do toho budu řvát, ale normálně do toho řvát nebudu. Yep.
Takže už máte předobrnaný ten extend, tak? Co jsi říkal? Já ti špatně rozumím hrozně. Dobré, neřeš. Farma jak svině tady. Sekery. Slunce. Pes. Kali. Kali. Bez. Sekery. Slunce. OK. Mám. Sekery. Slunce. To je skalich. Ne. Do píči. Mě to schodilo do boku. Jak to, že už mu někdo dává damage? To je ten kalich. Jo, aha. Další legendární Egrem? To je deklo vypadne, ne? Slunce. Pep. Sekery. Kali. Takže Kali. Pes. Kali. Slunce. To je sekery. Sekery. Guardian down. Sekery. Kali. Pes. Tomto. Dobrej den. Pes. Napravo ještě. Slunce. Kali. Tak co, slunko? Sekery. Nie, sekery. Tam jeden zůstal přijel. Na pravé straně už se mi zastřílel, už byl imunní. No, to uděláme takhle. To jsem právě dělal a tím jsem se spozděl se znamenováním. Jo, tak jo.
ale... Žena přijela. Jak to? Vadí? Ne, ne. Ne, to ne, to ne. Pes. Bunce. Pali. Takže sekery berte. Pes. Sekery, berte sekery. Sekery. Balej. Pes. Tam to jde. Píču. Slunko. Sekery. Vajt. Čili ja alebo ty, no. Dobre, tak ide preč. Dobre, dobre. Dobre. Joši, je jenom to, ja sa jenom budem musieť privítať s ženou, ale jo, tak je potreba třeba 5 minút. No ne, no tak... Kamo, celý den si... No, když se jí celý den nevěnuješ, tak musíš s ní aspoň prohodit pár slov, jinak mě zabije. No, přesně, přesně, to je jenom trošku. No, přesně. Tak já jsem tady za chvilku, jo? Jo. Hej kluci, můžu vás o něco poprosit? Běžte do party. Zmačkný options. Ne, počkej, ne, kde to bylo, ty vole? Setting. Party settings. Nastav si mikrofon na to, na... Počkej, ne, ty vole, to musím najít. Kde to bylo? Hej jo, jasně, že jo, že tě počuji dobře, ale já jsem chtěl něco jiného. Aby naslyšeli lidi všichni na streamu, víš, ať se můžu taky zesmát, ale... Všechno streamu, to víš, že jo, ale... A jo, no... Za prachy, já se ho taky nic nemám, tak co tady měleš? Aha, asi jo. Dvě, dvě party, kde to bylo, ty vole, party settings? Jo, dej party settings. A jak máš to over your voice to be shared? Máš? Ty si chuj. Aj, aj.
Nevím, co by se dalo ještě vylepšit. Já nevím, ale prostě takové brány, jaké mám, tak takové mám. Vzal jsem si, jak si ty říkal, auto rifle, submachine gun, sniper. Já si můžu zvětšit light, že? Můžu si tak zvětšit zbraně, ale prostě nebudu mít, budu mít něco jiného, no. To není pravda, kámo. Já si myslím, že prostě víš co, to máš těžko, no. Kamo, to je prostě individuální, jak kdo střílí, kde střílí, kolik je na jednom bobek, kde skočíš, kolik na jedno do kolika bobek skočíš. To je prostě nevychytatel. Já jsem třeba čtyři kola, jsem byl úplně v pohodě a chcípal šakalér a chcípal nabu a potom zase tři kola zase jsem chcípal já, jo. Takže to je prostě strašně individuální. No. Záleží, no. Tak jasně, že jo. Ej, skill prostě, to je prostě, v jednu chvíli to je i o náhodě. Která mobka se zrovna na tebe zaměří, to je prostě... Má to spoustu proměnných, podle mě. Samozřejmě, když budeš mít top equip, tak vidíš díl než ten člověk, který ten top equip nemá. Ale tež, když máš top equip a se běhne se na tebe 5-10 psů, tak tě to sežere, ani nevíš jak. Říkal 5 minut, ne? Co jsem říkal? Já se budu muset přivítat s ženou. Musíš s ním mluvit aspoň 5 minut, aby ti dala potom celý den pokoj. No. Jak to? Jak to?
to jsme 10 hodin? Nejsme to 10 hodin. Tak prostě se to musí nějak setřičit, no. Vždycky se něco může posrát, no. Kámo, to měl zažít krotu, vole. Ty pičo. Jo? A jak dlouho jsi strávil na rajdu na trutě? Jak dlouho jsi strávil, kolik hodin jsi strávil na rajdu na krotě? Ale ne rajdování, já myslím třeba ten první den, kdy vyšel ten rajd. No. Nám to trvalo asi nějakých, ty blaho, když to vezmu ve dvou dnech, tak asi nějakých 20 hodin, plus minus. Krotu. Hlavně to bylo hlavně zabugované na začátku. Někdy si klekl, někdy ne. Noho. Já měl. Krota, no, ten Kalahorn byl dobrý, no. Trutnu. Ale ten nebyl navaděný. Jo, pardon, on neměl klastry, omlouvám se. No, ale, ne, ale nebyl, neměl klastry, že? Jakože se to ještě rozdělilo a rozbil. No, jasné, no. Jasné, no. Tak hoši, vole. Jdem to udělat na easy. Už jsi? Jo. Tady. Jo, no, úplně. Vypustil páru a je to dobrý. Ne. No, vidím, perfekt. To budou znaky teď, hele. Já to tady streamuju, já si říkám, kdo by na to chtěl koukat, jak to nemůžeme už 6,5 tisíc hodin udělat. Kolik se na tebe koukají lidi? Nevím, do nevím, píči. Nemám čas na takový věc. Čurák. Já jsem sorry, to zase já třeba přijít tu gulu, budem tady. No. Pes. Slunce. Takže sekery dolů. No.
a utěč, utěč, ne, ne tu. Kali. Sekere. Pec. Takže psadu vám. Dobré. Pes. Kali. Slunce. A co třetě? Jsem říkal slunce, já jsem říkal slunce. Pes, slunce a? Kali. Kali, takže sekery. Ne, to na hodně to gulu hladá. No, dobře. Poši, to bylo nervy. Připravíš, jak se portnu, chlapci? No. Strelaj do tego, strelaj mu do tej guli. Do ruch. Do ruch, no. To nie wiem, co się stało? Przypomnę. Do róg, no. Dobre toto. Ej, a můžu si zeptat na jednu věc? Když ta lebka zraní nás, zraní to vás taky? Nevím. No, mě to asi nezranilo. A na to se chcípli. On také světlo nad hlavu robí s rukami a treba mu to strelať do ruk, nebo jinak smrt piči. Alebo naposledně mi se zdalo, že já jsem do guli strelal, ale asi jsem tam jsem z boku a mu jsem trafil v ruku, víš? Albo do hlavy, no treba budeme zkusit, do čeho mu treba strelať, ale... Tam damage byl, no. Zaneřuje na mě, vole, s tím skurveným laserem. Pozná nejslabší článek. Žubu. Slunko? Pes. Kali. Takže sekery ničte. Ta gula jde na hodně, nejde za tebou. Sekery. Slunce. Kali. Pes. Pes. Sekery. Kali. Takže slunko to. Nevím, že tam dolečím ty kokos. Doufám, že ano. Okej. Okay. Pes. Lunce. Sekery. Je. Mě to psetal. Nevadí, nevadí, pokračujem, pokračujem. Máme jak pokračovat? Můžem, už jenom... Jo, ne, takže budou jenom ty lepky. Tak ho zvedněte ale. Už jsem to zvedl. Už robíte gule. Do ruchu.
Dobre, dobre. Máme to. Jdeme ven, jdeme ven, jdeme ven. Pozor na to gulu, preč. Já musím ho někdo zvednout, tak já ho jdu zvednout. Dobre. Tady říkám, bole, zbyt, bole. Zvíhá ruku preč. Ten tu nejde, zrovna někdo? Nejde, já už nejde. Preč. Do hlavy dává. Jo, jakože, že to slabý. No tak my jsme byli tři, víš? Prý Marek, to nic nedává, no, no vidíme. Já jsem nic neříkal, to byl kubr. Aha. Kuku, co ty si tam dělal? Ale kámo, já jsem se snažil zorientovat, protože jsme takhle úplně asi jenom po druhý a pro mě je to furt nový, víš co. A ono jako pak se řekne jako skoč, skoč, já se samozřejmě vzpomínám, že vybavuju, ale jakože to, pocem. Pak ono se řekne, když to dávno bouchá. Já a Marek jsme dávali to malou damage, nebo někdo, kdo dával nejnižší like. Marek a Skyl. Čistil ty mobky prostě, bez toho, aby budete střílet prostě do toho bose. To bude nejlepší, protože vás otravovali, mě zabila třeba mobka, tím, že jsem střílel do bose. Ale jak stojíme na platformě, tak mobky nám nic nerobí. No, robí, Lidně. Robí, mě odstřelila mobka z toho, z té platformy. No a musím stát tam s váma na té platformě, když se střílejí ty mobky. Může být normálně venku. Okej. Okay. Okay. Mluvím o to, že jsem si třeba vzpomněl, teda jako by vědomil to, že mám na ten slotek. A tím, co vy už jste se skakovali, tak já jsem to prv naskakoval. Pevně, jak tam doskočíš a zabije tě slunce. No právě, a ono to se vybuchlo. Jasně. Jo, je ono. Já jsem vůbec nestřílel z té platformy pro ní, no. To co říkat, ne? Marek je Warlock. Budu. Jasně, no, jasně. No, tak to jasný, bude dělat jasný. Marek. Já to budu dělat, OK. I když, počkej, a co je Skype? No, no, malé. Skype, ten hovno. Já nejsem Warlock, já jsem Hunter. Právě, no. Tohle je bláznivý titán, vole. Bláznivý. Já nezně podle hadru, ne? Pičo, Kugare? Chcete dávat teda damage, jo, teda. Okay, tak já to tam nastavím. Kugare, to máš helmu, vole, z toho, ne? Z Ghost Warriora snipera, vole, ne? Hej, ne, to on, víš, jak vypadá? To není z Ghost Warriora, kam on vypadá jak to, jak Mark 1, vole, z Ironmana. A jo? A jo, z headsetem. S headsetem, tam si pouštíš písničky, jo? To máš vole iPhone tam, jo? Píchlej. No to dáme. Teď jsme se konečně dostali i daleko. No můžeme jedenkrát zkusit. A potom vyhážeme ty lowlighty a pohoda.
Áno. Nie som si to zajsť z venku. Musíš si kamo najít na internetu, kde to je. No to, to musíš YouTube. My nevíme, jak tisně na vůbec, kde to jo. Já nevím, hlavně, já jsem našel jenom dvě bedmy a jich tu devět. Jo, jdeme to. Kalich. Pes. Sekery. Slunce zabíte. To je slunce, jde. Kalich. Slunce. Sekery. Kalich. Pes. Meče. Čo? Sekery. Zabij slunce. Zabij. Zabij slunce. Okej. Okay. Zabij. Kalich. Pes. Slunce. Pes. Zabij sekery. Sekery. Ty vole. Proč? Proč? Jsem právě jak člověk bodlaky, ani nevím proč. Dobra, sereme na to. Nevím, vždycky, nevím. Ta hra začíná... To se dá prostě obejít všechno, jako úplně začátkem, jestli myslíš ty oštěpy a tak, tak to ne. Hej kluci, můžu se vás na něco zeptat? Ještě to nelivujte. Myslíte si, že byste se mnou mohli projít ty psy? Zvládneme to, nebo to nezvládneme? Nebo je to moc složité? No tady Nabuch to umí odnavigovat. Já můžem to prevést, ale dva já hore, ne? Musí to tež ovládat. Já můžu taky jednu nahoře. Nabuch. No to jak já, no. Jako mi by to strašně pomohlo, abych chtěl udělat aspoň ty psi, abych měl aspoň nějaký další loot. No tam žádný loot není, jo. Tam nic nedostaneš. Ani bedna. No jo. Tady fuck it. Já už asi taky ale půjdu. Tak mi dejte vidět třeba zítra nebo něco. To rád půjdu. A teď jsem už... Teď už to mám docela... Taky. Čau. S těma psama bych potřeboval udělat taky, no, tam tu obíhačku s těma koulema.
A vy už to balíte všichni? My jo, ne. Tak jako nemusel s nás hodit na orbitu, no. Já jsem líder. Já jsem nevěděl, že jsem líder. Tak to sorry. Jako nemusel si, no. Já si nějak, jestli chceš ty bedny, tak to musíš projít začátku. Já nechci. Já jsem chtěl se na další lidi. Je takhle. A jsi schopný se na další lidi? Mm-hmm. Já nechci končit třeba jako jo, ale ve čtyřech lidech to nemá samozřejmě. No tak to je jasný. No, já se podívám, já teď poletím na tebe. Je, tak já pohledím na tebe. Jak zvýšit rychle light? No tak když si hodím ty největší zbraně, které mám. A 274, no. Flashpoint ne, já nevím, co to je Flashpoint. Flashpoint ani... Který? Na zemi mám, ano, to mám. No, každý týden máš vlastně Crucible, Clan XP, Flashpoint, Raid je další. Clan XP. Chicha, you and me. Já už mám 3.
A nejlepší je, že třeba na Warlockovi mám takovou tu exotickou vestu s těma křídlama. Tak to mám 6x, jo. No, přesně, takže vlastně po 7. jsem si ji mohl koupit. Docela je to debilní, Xur přines všechno, co já už jsem měl, tak jako by to jsem úplně nepochopil. Jo, jenom, no, ale přesně, já mám 3 postavy a na všech 3 postavách přines všechno, co už máme, jakoby, víš, jako... To tak většinou bývá, no. Nejvíc. Tak oni to nevlivní o ty dropy, že? I'm on my way. Can't follow them, control. Those levels haven't been mapped. Our infantry is stopped, so no luck. Ready and waiting. We drove the Red Legion out. We'll do the same to whoever comes next. How do things look from the wall? Checking for messages. 295 light, no. Teď už se asi tenhle týden dál nedostanu. Ještě kinetic mod vlastně bych mohl narvat zbraně, ale na ten jsem ještě neměl štěstí. A zase mi to nechce rozebírat úplně všechny ty mody, co mám. No a ty si říkal vlastně, že je ten flashpoint? To byl a ještě je něco? Bar? Fyzik? Call to arm. To je tačková, aha. Ale ty to všechno vidíš, když podržíš touchpad. Aha. Asi máš tam to map Destination a Roaster, tak když dáš L2, tak tam na levý straně vidíš Milestones. Tak a přesně tak, Powerful Gear je to, co hledáš. Mm-hmm. A tam mám třeba už jenom Raid. A ještě teda Trialsy, ale tam ty jsou zatím, já nemám ani Spire ACS, já jsem ještě nehrál. No já ne, já potřebuju, jakoby, nechcete to udělat? Já chci tu trofej totiž. Já jakoby PvPčko taky nehraju, ale za to je trofej. A jakoby, chci udělat platinu tady. Tu bez těch Trialsů neuděláš. Já tě mám v stateli, že ty ten magor, co má těch 300 trofejí, jo. To ty nevím, jo. Tak 300 úplně jich nemám, ale... jo, to tě dát. Jo, ty mi si znamenou, že to nehrá, ty vole, jo. S kým mluvím? Je to možný, no. Já tě mám v stratelích, kámo, už tak do PlayStation 3. No to je možný, jo. Že to tak baví, ty vole, to platinovat to. Baví mě to, no a právě potřebu...
No potřebuji právě. Ty to máš... Je, ty musíš udělat tu jednu výhru, protože když se podíváš na ty milestones, tak tam vlastně máš Trials of the Nine, win Trials of the Nine match. Za to je Spire a Cess. A ty musíš vyhrát jeden ten match, pak už to hrát nikdy v životě nemusím, ale musíš vyhrát jeden ten match a otevře se ti nějaký týpek, se kterým pokecáš. A to je ten Emissary of the Nine. Ne, to je tohle sto. A za to je zlatá trofej. A ta, tu... No to vím na 100%, no. Vydržíš na večeři nebo chceš na to Tomasita? Vydržíš na večeři? Držím asi klidně. Ne, to je tohle sto. Nebo respektive, jakoby, potvrdili mi to už 3 lidi, kteří jako tu trofej mají, takže předpokládám, že nekecali. Hej, tak můžeme kvůli za ten raid, ten muťák. Dejme čaj, jo, taky to. Jo, a zase z druhé Italie. Ještě jsem si nebral. Už si vem? No tak já jsem. No ale něco sněž? Dobře. Tak Asko, jsem si měl nějaké 2 lidi, co by šli, jakože na muťák, jako kde z toho půjdu, jako nevím problém. Ale ve 4, protože nemá cenu hrát ve 2, protože když... Ne, 4. Teď to změnili. No. A teď jsme v partíně 4, kdo tady není? Na vůh. No a ty nechceš tu trofej? No tak vidíš, tak stejně to budeš muset udělat. Nepoměl. To trofej jako u mě, to je nutnost. Jsi, vole! Ty kokos! New Hunter, vole! Dobře ty. Mě co by bylo? You have questions, Titan? What do you see? Sedíš v sobotu u PlayStationu. Jo, tak to seš na hovno, Milf Hunter. Žena je doma, nebo co? Hele. Ty píčo. A to kam chodíš, já se stavím. Ej, neblbník, ale to bych zabanil ještě stream, vole, za tu kocí, vole. Kamže bych... Dobře, tak já přijedu. Vidíme stopku? No tak já přijedu. No, to je dobré. Mhm. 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 O ty seru, ty vole. Prý, ty jsi škaredá, o tobě budem losovat, vole. A řeknete jí to, že je škaredá? Protože jak já furt jenom kouřím, co se děje? A co tam aspoň pěkné ty baby, nebo ne? Anglikánky, jak jsem žil v Anglii, tím má...
Píčo, to je blázen. Hele, vole, tak radši trénuj, vole, ty, vole. Radši trénuj, vole, trialsy. Já chci prostě tu trofej, chápete to? Prostě chci tu trofej. Pak už to taky nechci nikdy zapnout. Říkám, slyším dva lidi, ale ne, že když to budeme vyhrávat, vole, že to líbne. Dostane se do Lighthouse, vole. No tak to jo, jako zase. Když budeme nejlepší na světě, tak to je jasný. Ježiš, 9krát myslím. Počkej, někdo tady na trance? Tohle ty chtějí až od 9, to je za dlouho. Koukám, vole, u nás v klanu, vole, tam jako nějaký, vole, chtějí trialsy, ale jakože 9.10 večer, tyhle, to už je mrdám do huby, vole. No tak nevím, já si skočím na Cigo a uděláme se. Posral, ne? To šlo slyšet, ne? Šlo slyšet. Jak to? Určitě. Čau. Někde
fight. Zdejme ten raj, no. Škoda jsme neudělali, ty vole. No, to stát za to. Hej, dávej. Kolik to je? 260, no. No, panu, 300. 69, no. Drží za klobouk, kámo. To mě hleda tak hovů. Ty mi dáš. Pojď. Pěkně. Takže co tady máme? 69, 75. To je. Tyhle fungám. Rozebrat. Hajdán, rozebrat. Rozebrat. Víš, co jsem hledal do toho, že? Zatím. Kdy, no, tak. Kdy to je. Myslím, že až tady. To můžu. Ještě něco tady můžu dát. Kdo se? Tak, jdem na ten Nessus. Bad.
nevidíme to. Dobře. Tak jo. Díky, bro. Pojď. Přesně tak budeme to střelit. Střelej. Rozbíte to! Tak máme ten posraný heroik. No, legendary Ingram, pěkně. Kolik jich mám... Kolik jich mám spravit prostě. Razor. Vypadá jejich modrý, že to bych chtěl. Když dělám quest, když mi měl tam nepřijít, tak by měl. Fixáci, jole. Mám to kvá. Co to je? To vypadá jako dobře. Podařil se mi to. Tak co horší? Co horší? Už jsem to zbyl já. Fakt. No. Počkej, já vypnu ten stream. Řeknu ti hned, počkej, stop broadcasting.